Dobrý den, vítám vás v učebně 1. Dnes se podíváme na téma digitalizace signálu, tedy na to, jak se převádí signály z analogových na číslicové neboli digitální a naopak. K tomu slouží obvody, které se nazývají číslicově analogové převodníky, případně analogově číslicové převodníky. Spíše se používá anglický termín, tedy digitálně analogové, analogově digitální. Schematickou značku blokovou mají následující. Je to takové prasátko se zkratkou ADC, neboli Analog to Digital Converter. Česky analogově digitální převodník, nebo ještě češtěji analogově číslicový převodník. K opačnému převodu používáme převodník opačný, tedy DAC, digitálně analogový převodník. Začneme se zabývat tím, jak tyto převodníky fungují a co to vůbec je digitalizace. Analogový signál je takový, kde se elektrická veličina, nejčastěji napětí, mění s nějakou funkcí v čase. Může se měnit periodicky po sinusovce, může se měnit neperiodicky, třeba signál zaznamenaného mluveného slova nebo zaznamenaného obrazu analogovou kamerou, nebo třeba signál z čidla teploty nebo z čidla čehokoliv jiného. Jak vypadá číslicový signál? Je to pouze sled jedniček a nul, který nám něco popisuje. Jak tedy převést analogový signál na číslicový? Tak představíme si nějaký analogový signál. Převádět ho úplně bod po bodu není možné, protože těch bodů v čase je nekonečně mnoho. Vždycky mohu stanovit ještě kratší a ještě kratší okamžik a získat další hodnoty. Takže my musíme pouze vybrat okamžiky, v kterých ho bude měřit, třeba takovéto body a tak dál. V těchto bodech ten signál musíme změřit něčím jako číslicovým voltmetrem a tyto číselné údaje v reálném čase posílat nějakou linkou nebo je ukládat na nějaké médium do nějakého souboru. Čili digitální reprezentace nějakého analogového signálu znamená popis předem vybraných bodů tohoto analogového signálu. Kolik těch bodů ve skutečnosti potřebujeme vybrat? Tak pokud bychom používali digitalizaci například pro zobrazení průběhu viz digitální osciloskopy, tak takové rozumné minimum, když si představíme jednu periodu sinusovky, tak pokud bych těch průběhů měl 1, 2, 3, 4, 5, tak bych nepoznal, jestli je to obdélník, trojúhelník nebo sinusovka. Takže absolutní minimum, abych vůbec byl schopen něco poznat, je pro každou půlvlnu 5 měření, tedy dohromady 10 na periodu. Je to velmi nepřesné, raději bych jich měl mnohem víc, ale aby to vůbec bylo použitelné, tak zhruba 10. Takže pro zobrazení absolutní minimum je, že takzvaná vzorkovací frekvence, neboli frekvence toho převádění na číslo, musí být 10x vyšší než frekvence toho převáděného signálu. Pokud převádím nějaký komplexní signál, který obsahuje mnoho frekvencí, například zvuk má frekvence od 20 Hz do 20 kHz, tak je potřeba zjistit, jak vysokou frekvenci jej musím vzorkovat. Desetinásobek by byl poněkud příliš. V době, kdy se s tím začínalo, by to bylo technicky téměř nedosažitelné. Dneska by to problém nebyl. Tuto teorii vypracovali matematikové Shannon a Kotelnikov, takže ta teorie se nazývá Shannon-Kotelnikova věta. Matematický důkaz je dost obtížný, ale tato věta praví, že vzorkovací frekvence, neboli frekvence měření těch jednotlivých hodnot, musí být alespoň 2x tak vysoký, jako je nejvyšší signál, nejvyšší frekvence obsažená v daném digitalizovaném signálu. Tedy fs jako sample, vzorek, musí být větší nebo rovná 2x f max. Toto je Shannon Kotelnikova věta.
Jinými slovy, když bychom chtěli digitalizovat zvuk, tak bychom jej museli vzorkovat s frekvencí 2x20 kHz, což je zhruba 40. A tomu se velmi blíží už velmi dlouho používaná frekvence pro záznam na CD audio, které používá vzorkovací frekvenci o trošičku vyšší, než je to nezbytné minimum, 44,1 kHz. Dnes se pro tyto účely používají mnohem častěji frekvence 48 kHz, například pro nahrávání zvuku v tom fotoaparátu, kterým teď natáčím, anebo pro studiové účely frekvence 96 kHz, 192 kHz, tedy podstatně vyšší. No, musíme se tady podívat, co vůbec při té digitalizaci probíhá za jevy. Probíhají tam dva jevy, a to je takzvané vzorkování a kvantování. Představme si nějaký analogový signál. Třeba takto. Vzorkování je v podstatě měření jednotlivých hodnot v čase. K tomu, aby ten v uvozovkách digitální voltmetr byl tu hodnotu schopen změřit, tak mu ji musíme chvilku podržet. Ona se tady v čase pořád mění. Takže prvním blokem v tom analogově digitálním převodníku bude vzorkovací zesilovač, který provede vzorkování. Řekněme, že vzorkovací perioda bude toto. Toto bude jedna vzorkovací perioda TS, která bude převrácenou hodnotou vzorkovací frekvence. Tak, jak najdeme vzorky? Tak v tomto okamžiku ten vzorkovací zesilovač zachytí toto analogové napětí a podrží jej až do dalšího vzorku konstantní. V tomhle okamžiku pak podrží konstantní další napětí. Takže po navzorkování bychom dostali na výstupu vzorkovacího zesilovače ten žlutý průběh. Po dobu vzorkovací periody má pak ten samotný AD převodník, neboli ten kvantovací obvod, čas na to, aby vyhodnotil, kolik to napětí je. Jenomže to napětí opět může nabývat nekonečného množství hodnot. A to nejsme schopni vyhodnotit. Stejně tak jako klasický digitální voltmetr je schopen změřit napětí s nějakou přesností. Například třímístný voltmetr je schopen změřit s přesností od 0 do 199 nebo 999 mV a jeho násobky. Takže na půl milivoltu to prostě neumí. Když teď pominu, že ještě má nějakou další přesnost v procentech a v digitech a tak dál, tak už z principu toho třímístného displeje při rozsahu 0 až 999 mV neumí měřit na polovinu milivoltu. Na čem závisí, s jakou přesností to změříme? Tak v číslicové technice je počet reprezentovatelných hodnot dán počtem bitů. Máme-li k dispozici n bitů, tak jsme s nimi schopni reprezentovat 2 na n stavů. Neboli napětí. Když bych to tady měl předvést pro tříbitový převodník, tříbitovou kvantizaci, tak 2 na třetí je 8, což jsou hodnoty od 0 do 7. Takže bych je mohl tadyhle naznačit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a co když to navzorkované napětí je někde mezi těmito hodnotami? No tak pak musí dojít k zaokrouhlení na nejbližší vyjádřitelnou hodnotu z té naší stupnice. Tady samozřejmě to bude velmi nepřesné, protože mám jenom 3 bity. Takže tato žlutá úroveň bude zaokrouhlena na 2. Tadleta na 3.
Tadyhle už jsme se snad trefili na čtyřku. Takže to dopadne nějak takto. Tadyhle zase na trojku, tady je to relativně přesné, ale tady to stále ještě, pardon, na trojku, která je tady. Tady to ovšem zůstává. No a tohle to už nabývá hodnoty 5. Takhle. Takže ten signál po digitalizaci bude nabývat těch červených hodnot. Zdá se to, že je to úplně špatně, protože my tyto červené hodnoty přeneseme nebo uchováváme v podobě binárních čísel. Toto by byly 3 nuly, 0, 0, 1 a tak dál, sedmička by byly 3 jedničky. A vypadá to, že vlastně ten zdigitalizovaný signál je odlišný od toho analogového. Pokud bychom ten červený signál převedli pak v DA převodníku zpátky na analog, tak dostaneme křivku poněkud jinou. Je to dáno ale tím, že těch hodnot máme strašně málo. Pro běžné měření, například v digitálních osciloskopech, se používá 8 bitů. 2 na 8, to je 256. Pokud tento úsek rozdělíme na 256 hodnot, tak už tady tak velké rozdíly nebudou. V případě digitalizace videosignálu, každou z barev RGB, její jas zase digitalizujeme minimálně na 8 bitů. Na 8 bitů je to v případě obrázku, je například JPEG, je to například v případě vašich telefonů, digitálních fotoaparátů a podobně. V případě trošku lepší profesionální techniky digitalizujeme každou barvu nikoli na 8, ale na 10 až 12 bitů, tedy velmi přesně. Co se týče zvuku, který je na to obzvlášť choulostivý, tak v telefonní technice se digitalizuje na 8 bitů. Není to mnoho, ale stačí to na srozumitelnost řeči. Formát CD audio a většina záznamů na vašich telefonech nebo běžných fotoaparátech provádí digitalizaci s přesností na 16 bitů, tedy na 2 na 16 úrovní. 2 na 16 je nějakých 65 tisíc a nějaké drobné. Pokud se představíme, že bychom tento úsek rozdělili na 65 tisíc úrovní, tak potom zaokrouhlení z té žluté na tu červenou by bylo prakticky nerozpoznatelné. No a profesionální audiozáznam se provádí typicky ve 24 bitech, tedy těch úrovní je přibližně 16 milionů. Takže provedli jsme vzorkování a získali jsme ten žlutý průběh. A pak jsme provedli kvantování a získali jsme postupně hodnoty 0,1,0, tedy dvojka, 0,1,1, trojka, 1,0,0, čtyřka, dvakrát za sebou 0,1,1, trojka a jednou 1,0,1, pětka. No a tyto hodnoty potom putují nějakým řetězcem, můžou putovat po USBčku, mohou putovat po Ethernetu, po Wi-Fi a podobně a ukládají se na nějaké zařízení. V případě, že by se jednalo o přímý přenos obrazu či zvuku, no tak poté, co doputují, ať už po médiu nebo vzduchem někam, tak tam přijdou do DA převodníku a jsou převedeny zpět na analogový signál, který bude velmi podobný tomu původnímu originálu. My se teď podíváme, jakými obvody se tohoto postupně dá docílit. Jenom ještě než to smažu, tak zdůrazním základní pojmy. Tímto směrem probíhá vzorkování. A tímto směrem kvantování. Tak, teď si smažu tabuli. Takže podíváme se na analogově digitální neboli AD převodník. Úplný AD převodník má následující blokové schéma. Prvním blokem musí být filtr typu dolní propust. Ta dolní propust musí v podstatě potlačit všechny frekvence nad maximální možnou frekvencí, tedy nad polovinou vzorkovací frekvence. F0 je Fs půl. Protože my do toho zařízení
na tu digitalizaci nesmíme pustit vyšší frekvenci, než je polovina vzorkovací frekvence. V tom případě ten matematický popis je zase komplikovaný, by se nám ten signál úplně zkazil, zkreslil, získali bychom tam data, která nejsou pravdivá, která nedávají žádný smysl. Tak, za dolní propustí následuje vzorkovací zesilovač. Bývá označen zkratkou SH jako sample and hold. Neboli navzorkuj a podrž. Česky vzorkovací zesilovač. No a potom teprve přijde ten analogově digitální převodník, tedy kvantovací obvod, nebo také to, čemu se říká samotný AD převodník. Pokud je AD převodník ve formě integrovaného obvodu, tak se dost často tyto obvody musí dávat před něj samostatně. Takže toto celé by dalo úplný analogově digitální převodník. No a my se budeme koukat na ty jednotlivé obvody jeden po druhém. Filtr typu dolní propust jsme probírali loni, takže se jim zabývat nebudem, ale protože musí frekvenci maximální, to je polovinu vzorkovací frekvence, ještě propustit v plné úrovni a již její dvojnásobek musí co nejvíc potlačit, tak je asi jasné, že to nebude jeden odpor a kondenzátor, tedy filtr prvého řádu. Bude nezbytné používat filtry vyšších řádů, typicky filtry 8. 10. řádu, značně konstrukčně komplikované. Dalším blokem, kterým se budeme zabývat, je vzorkovací zesilovač. My potřebujeme podržet napětí po nějakou chvilku, než přijde impuls k dalšímu vzorku. Která součástka umí podržet napětí? Teďko, kdybyste tady seděli, tak určitě by někdo z vás buď zvedl ruku nebo vykřikl kondenzátor. Ano, měli byste pravdu, je to kondenzátor. A já ten kondenzátor musím nabíjet co nejrychleji. Tedy z něčeho, co má minimální nebo nulový výstupní odpor. A to je napěťový sledovač. Takže mějme napěťový sledovač s výstupním odporem rovným nula. A tady bude nějaký spínač. Já tady blokově namaluju tlačítko. Ve skutečnosti to bude nějaký transistor MOSFET. Rychlý MOSFET. Pak bude následovat ten kondenzátor. Pokud ten kondenzátor dostane na vstup napětí z nulového výstupního odporu, tak vlastně se jedná o RC článek s časovou konstantou tau rovná se RC a to se rovná nula. Takže ten kondenzátor po sepnutí tohoto spínače na velmi krátkou dobu se ihned nabije na toto napětí. Takže tadyhle to budeme spínat nějakými krátkými impulzy vzorkovací frekvence. Ten impuls musí být velmi krátký, protože i krátká doba stačí k tomu, aby se kondenzátor nabil přesně na toto napětí. Po dobu mezi těmi impulzy chceme, aby ten kondenzátor nevybíjel. Takže musí následovat obvod, který má velký, nejlépe nekonečný vstupní odpor, no a tím je opět sledovač. Takže toto by byl vzorkovací zesilovač. Pokud bude vstupní napětí následujícího vzorku větší než vzorku předchozího, tak se kondenzátor s časovou konstantou tau rovno nula, tedy i hned, dobije na to vyšší napětí, než na kterém byl předtím. Pokud by náhodou napětí následujícího vzorku bylo menší než předchozího, no tak při sepnutí, krátkém sepnutí toho spínače, se ten kondenzátor o trošku povybije do toho menšího napětí a jeho napětí klesne. Na jeho výstupu, a tedy i na výstupu toho výstupního sledovače, tedy bude právě ten průběh, který na předchozích tabulích byl ten žlutý. Toto je tedy vzorkovací zesilovač. Následuje kvantovací obvod, tedy ten samotný AD převodník. Těch je několik typů, takže AD převodníky si rozebereme v příští přednášce. Děkuji za pozornost.